V 9. díle podcastu byl mým hostem Petr Brož, geolog, autor YouTube kanálu Dr. Petr Brož a autor knížky Geostorky. Povídali jsme si spolu především o cestě na Mars, a to kdo by na Mars jel, čím by se tam přepravil, jak dlouho by to trvalo, kdo je pro tu cestu vhodný a jaké problémy by se v souvislosti s tím mohly naskytnout. Povídali jsme si o tom, co by se dělo, až by jsme na Mars dosedli a jak, v jaké formě života bychom tam mohli fungovat. Bavili jsme se o gravitaci, bavili jsme se o oceánech, o osobě Elona Muska, ale i o tom, co očima geologa vlastně je konec světa. Jestli je to skutečně taková apokalyptická událost, jaký vidíme v dnešních katastrofických snímcích, a nebo jestli by to bylo něco úplně jiného. A teď už 9. díl podcastu s Petrem Brožem. Dobrý den. Dobrý den. Podle jednoho citátu, který jsem nedávno jako čet, bylo jako řečené, příroda je příliš silná na teorii. Souhlasíte s tím? Přemýšlím, jestli si umím pod tím dobře něco představit. Jakože nebudem nikdy schopný vymyslet, jak příroda funguje? Jak to bych chápat? To bych asi neřekl. Řekl bych asi v tom, v té velikosti, kdy některé věci, dejme to, můžeme se snažit je ovlivnit, ale občas jako přijdou a přijdou nečekaně. Nějak jsme jako neplánovali, že přijdou nějaký přírodní katastrofy nebo tak. Tak vlastně v té nepředvídatelnosti a síle, která se nedá třeba určit, tak v tu chvíli jdou všechny teorie. Já už vám rozumím. No v určitém aspektu ano, nemůžete samozřejmě předpovědět úplně každý aspekt toho, co se bude na této planetě nebo v celém vesmíru odehrávat. Ale zase na druhou stranu vám ta teorie poměrně dobře umožní pochopit, proč se to děje a kde se tomu stane. Klasicky, kdybychom se bavili třeba o zemětřeseních, jakože nejsem seismologa, neměl bych se o tom úplně bavit, ale klasicky, že o zemětřesení nelze předpovídat, neumíme se současnou technologií, nevíme, jestli to někdy dokážeme, ale je poměrně snadný říct, kde se zemětřesení odehraje. Jo, já když vám řeknu, že se stane zemětřesení v Kalifornii v následujících 100 letech, tam bude nějaký silný, ano, tak jsem právě předpověděl zemětřesení, ale ta předpověď je k ničemu, protože neříkám konkrétní den. Jasně, my se dneska budeme hodně bavit o Marsu, protože máme nějaký způsobem čas takový, aby nám to, je to téma, který je fascinující a velmi obsáhlý, ale jednu otázku, kterou mám mimo to, je, že občas funguje takový lidský jako alarmismus určitých věcí a zároveň jako poutavý přemýšlet, jak by mohl skončit svět, kdyby mohl skončit. A mě by zajímalo, jako edukovaný prostě jako guess, z těch věcí, o kterých se jako mluví, že by to byl nějaký supervulkán nebo jakýkoliv, co je nejpravděpodobnější? Byť je to třeba velmi málo pravděpodobný, že se něco takového stane v příštích 3000 letech, ale kdybyste si měl něco typnout, co by to bylo? OK, já si dovolím nejdřív trošku vám utéct té otázky a pak se k tomu vrátím. Tenhle ten jako vždycky alarmismus pětý s Marsem svádí k tomu, že lidi utečou žít na Mars. Ale je dobrý si uvědomit, že i kdybychom na Zemi rozpoutali atomovou válku a vyhladili jsme tady valnou většinu druhů atomovkama, to povrch planety udělali jako fakt nepříjemných místo žití. Furt to bude lepší místo než povrch Marsu. Vždycky. Jo? A to, co nás může jako lidstvo vyhladit těch možností, nebo sorry, vyhladit lidstvo, to je špatně řečený. Lidstvo je neskutečně houževnatý druh. Pravděpodobně tady uděláme cokoliv, nebo se stane cokoliv, tak lidstvo jako takový přežije a bude tady někde hopsat nějaký naši potomci. Jo? Ale co se stane, jak se vám rozpadne ta současná civilizace, která je založená na tom, že teď tady pobíhá něco přes 8 miliard lidí, pravděpodobně do 2050 jich bude 12 miliard, takže vlastně vy zredukujete nějakou událostí tu populaci. Jo? Samozřejmě vždycky každý si myslí, že to je super, nebo pardon, špatně řečeno, každý si myslí, že se o to netýká, ale samozřejmě ta redukce populace, když by k tomu mělo docházet, tak bude vyskakovat jako všude. Není to tak, že jednu část toho světa ochráníte. A to, co nás jako samozřejmě jako ohrožuje, tak když si odmyslíte lokální katastrofy, což jsou klasicky zemětřesení, výbuchy, sopek, tak to skutečně zasáhne jako lokálně, regionálně. Velice zřídka tohle dokáže udělat nějakou globální jako katastrofu. Vy třeba, když bouchla na Islandu sopka Lakagigar, která uvrhla velkou část severní polokoule, tak ochladila klima, takže to vedlo k nějakým hladomorům a podobně. Ale to, co skutečně jako vás trápí a co jsou ty globální věci, tak je samozřejmě globální změna klimatu, protože ta si prostě nevybírá, ta úhraduje na celý této planetě. A že to, jak my se v současnosti vlastně věnujeme vypouštění skleníkových plynů do atmosféry, tak tenhle ten proces neuvěřitelným způsobem boostujeme a roztáčíme dál a dál. No a pak je samozřejmě, jako začnete do nějaký
Už bychom to asi nemuseli tomu říkat jako science fiction literatury, tak umělá inteligence, protože umělá inteligence může dokázat, že jednoduše zotročit prostě celé lidstvo jednoho krásného dne. Ten den nemusí být daleko, teda, co se týká ty umělé inteligence. Nedokážu odhadnout, ale že všichni viděli film, minimálně v mé generaci všichni viděli film Matrix, takže velice dobře chápu, jako co se vlastně může stát, když byste jako něco takového dokázali. Ale teďkom, že když se podíváte, jak rychle se celý tenhle ten technologický výzkum a vývoj žene kupředu, tak je možný, že prostě v určitý moment skutečně někdo tu obecnou umělou inteligenci stvoří. Já měl to štěstí, že jsem na Matrix koukal jako ještě velmi mladý člověk, který v tom viděl fakt jenom zajímavý film, říkám, lidi versus stroje, ale neměl jsem tam žádný přesah. A tím, jak jsem to možná poprvé viděl právě tímhle způsobem, tak i když se na to koukám teď, tak to tam nevidím. Nebo jakoby vlastně vidím, ale není to to prvotní místo, kam bych jako šel a říkal bych si, tak a tohle je prostě, no, furt to vidím jako film, ale samozřejmě chápu ten aspekt toho a to jako stvárnění tam je velmi přesný. Já jestli můžu doporučit všem, co sebou na tohle to dívat nebo to poslouchat, pořiďte si knížku Superinteligence. Teď nebudu schopný za boha rychle vymyslet autora, je to samozřejmě přeložený i do češtiny, kdybyste chtěli, což je fakt velice jako zajímavá knížka, kde se právě někdo dal tu práci a sepsal to, jak máte problém s etickýma otázkama, co definovat umělý inteligenci, a je to skutečně děsivý si to přečíst. V souvislosti s tímhle, teď pár dní zpátky byl jako velký rozruch ohledně Google a jeho modelu Gemini, jestli jste to sledoval. Nezaregistroval jsem. Kdy vlastně dostali obrovský backlash, protože a dostalo z obou stran, protože vlastně v rámci právě těhle z toho etického kódu té umělé inteligence to ukazovalo i nacisty ve všech různých, jako byly afroamerický nacisti a všechny tyhle z ty věci. A zároveň na druhé straně zase ukazalo otce Ameriky, že byly taky všechny tyhle, všechna tyhle strana. Že vlastně jediný národ, a teď jako cituju někoho jiného, od koho jsem to poslouchal, tak jediný, koho ukazovali skutečně jenom jako příslušníky vlastně bílé populace, byli Ukrajinci. Hmm. Což bylo vlastně velmi zajímavý, že a mluvil o tom i dobře zajímavý Tomáš Mikolov, právě jeden z mých hostů, který vlastně říkal, že jako v tuhle chvíli je to jenom o tom, kdo to programuje. A pokud se můžeme dostat do bodu, kdy Google jako jedna z největších společností, a tam věřím, že to není jenom selhání jedince, ale to musí jít několika vrstvama, kdy někdo řekne, jo, tohle posunem dál, se dostane do bodu, kdy reálně nám jako řekne, že i historie musí být retrospektivně nějakým způsobem v linii s tím, co jak koukáme na svět dneska, tak možná ten konec světa by nebyl nic jako apokalyptický, jak se jako představujeme, že budeme spolu stát někde na té hoře a budeme, jak to bylo, myslím, že ne, byl to 2012 ten film, takovej. Pardon, stát nahoře a dívat se na konec světa je častá scéna. Jakákoliv tsunami, jakýkoliv dopad asteroidu, tak tohle to vymyslíme spoustu filmů, kde tahle scéna byla. Tak tohle právě bylo, já si to vyvolu z roku 2012, vlastně jako koukal, než je spláchla jako ta vlna, ale je možná ten teorický konec světa nebude až takhle jako apokalyptický, ale bude to prostě absolutní jako chaos. Pardon, přemýšlím, jestli chceme sklouznout tady do rozhovoru o konci světa a ne. O apokalypse, ale samozřejmě já jako vzděláním geolog musíte myslet na to, že pod slovem konec světa geologie chápe úplně něco jiného, než o čem se, co si představí jako průměrný člověk. Jasně. Konec světa znamená konec lidské civilizace. A to civilizace znamená ještě v moderní v podobě, jak tady dneska pobíháme. Mm-hmm. Jo? Nedokážu si pořádně představit jednoduchý nějaký geologický proces, který by skutečně zničil život na této planetě. Když se podíváte do historie, bylo několik masových vymírání, kdy vám umřelo 70 až 90% veškerých druhů, který na té planetě žijou. A život je tady zase dneska zpátky. Mm-hmm. Jo? Takže ten konec světa je vždycky jako z pohledu geologa, geoložek, my se takhle jako usmějeme, dobře, no, tak co dál. Tak spíš by to bylo z pohledu člověka, by to bylo přesně jako radikální prostě změna v tom, jak tady do téhle doby žijeme, ale ta civilizace by nějakým způsobem dál pokračovala. Může se to stát, ale mě naštěstí neživí predikce v budoucnosti lidstva. Mě živí něco jiného, takže nejsem úplně ideální host, abych na tohleto téma vlastně spekuloval. Jasně. Když se budeme bavit o tom Marsu, tak pokud člověk by se tím jako zamyslel, mohli bychom to rozdělit do dvou částí, a to by byla cesta, a potom by to bylo vlastně, dejme tomu, nějakým ten pobyt. Když uvažuji o cestě,
tak vlastně si člověk říká, čím tam poletíme? Nevíme. Jaký palivo použijeme? Nevíme. Kdo tam poletí? To bude vtipná otázka, nevíme. Kdy tam poletí? Nevíme. Na jak dlouho tam poletí? To je jedna z mála věcí, 26 měsíců. A jakým způsobem bude s náma komunikovat? A tak já jsem vlastně řekl, že by se mohli každý z těch bodů o něm tak jako spekulativně prostě přemýšlet, kdybym si jste o tom asi přemýšlel víc než naprostá většina lidí na dnešní planetě. A pak se dostaneme k tomu bodu vlastně toho pobytu na tom Marsu. Tady kdybychom začali, v jaký fázi jsme teď, kdybychom si řekli, jako, čím poletíme na Mars? Záleží, koho budete chtít poslouchat. Když se podíváte, co vám tvrdí americká federální NASA, což je ta největší organizace, která má asi nejblíž k tomu, že jednou dostane člověka na povrch Marsu stále ještě, tak ta vám říká, že poletíme za jednu generaci. Jo, tohle to je něco, ale co slycháte od 80. let 20. století a vždycky se letí za jednu generaci. Proč to tak je? Protože samozřejmě my nemáme spoustu klíčových technologií na to, aby jsme se na Mars dostali. Podstatně je si vždycky říct, že cesta na Mars bude trvat 26 měsíců, pak když nevěříte na to, že vymyslíme červí díry a budeme cestovat hyperprostorem nebo podprostorem nebo cokoliv jiným mezi tím, tak se to nedá prostě zkrátit, protože vám je to závislí na prostě oběžných drahách těch planet a vy, že jo, musíte letět na Mars, kdy je v příhodné pozici vůči Zemi a zase z Marsu se můžete vrátit ve vhodný moment. A to vám prostě dává 26 měsíců. A tohle to je důležitý právě z toho pohledu, čím nebo kdo nás tam dostane, jak poletíme vlastně na všechny tyhle ty otázky. Protože vy musíte mít technologii, která bude schopná prostě bezpečně fungovat po dobu letu tam, pobytu na povrchu a letu zpátky. Což znamená, že když vám dneska někdo začne říkat, že za 2 roky poletíme na Mars, za 4 roky poletíme Mars, za 10 let, tak se podívejte, jestli reálně někdo vyvíjí technologie. Ne na to dostat něco na povrch Marsu, ale udržet člověka po takhle dlouhou dobu v kosmickém prostoru. Což je technologie, potřebujete nějakou podporu života, což je technologie, která do současnosti není vlastně udělaná tak, aby takhle dlouho fungovala. Samozřejmě chápu, že teď do komentářů spousta lidí napíše, podívejte se na mezinárodní vesmírnou stanici. Tam je dobrý dodat, že se to neustále sype, oni to neustále opravují. Není to prostě technologie, která by byla bezestrátová. Jo, takže se dostanete k tomu, že vlastně dneska takhle úplně technologie nezříkají. Samozřejmě potom někdo napíše Elon Musk a jeho Starship, což je super, třeba to jednou bude fungovat, bude poletíme, třeba tam dostaneme obrovské množství nákladů, ale Starship reálně nikdy neletěla. Nikdy se nedokázala v nedočeném stavu vrátit na povrch. I když se teďko někdy v půlce března, v druhé půlce března podaří jít vrátit na povrch, jakože se to neplánuje, ale že udělat jakoby to relativně měkký přistání, myslím, že teďko do Indického oceánu chtějí, už to není Pacifik, ale někam jinam. Tak stále, že jo, to bude jenom jako skok ze Země. Není vyřešený, jak budeme dotankovávat palivo ve vesmíru. Což všechno jsou jako technologické aspekty, které věřím, že lidi, kteří tomu rozumí, dokážou jednoho dne vyřešit, ale nevyřeší to za 2 roky, nevyřeší to za 4 roky, nevyřeší to za 6 let. A právě to je ten důvod, proč neustále máme jednu generaci daleko od cesty na Mars. Protože když se začnete pídit po těch jednotlivých aspektech, tak zjistíte, že vlastně valná těch technologií, valná ta většina technologií, které byste potřebovali, tak není připravena. Mm-hmm. Ne, to je, já právě z toho důvodu jsem tu otázku pokládal jako tak, protože když jsem se to dělal nějakou jako rešerš, tak vlastně u všeho se dá říct, že vlastně nevíme, že? Jak jste říkal. Ale z toho důvodu je o tom pro mě zajímavé jakoby spekulovat. Když se zaměříme teď čistě na, dostaneme se pak i k té části jako člověka, dejme tomu, myslím, že co jsem tak pochopil, tak je i rozdíl, že člověk nemůže letět jako kdykoliv, že by si prostě řekl. Je to tak, můžete letět jednou za 2 roky. Právě to je přesně to, co jsem říkal s tou nebeskou mechanikou. Musíte si počkat, kdy je Mars na příhodné pozici. A když se podíváme na čistě jako technologii, takhle z technologického hlediska, kdyby jsme tam nesnažili se dostat člověka, ale bylo by tam dostat vlastně tu loď, dejme tomu nějakým způsobem. Co je největší problém s lodí, nebo jestli můžeme nazvat nějakým tím tělesem, který by se tam přesunulo. Tak, že dostat něco na povrch Marsu není, sorry, omlouvám se všem inženýrům a inženýrkám, kteří tohle budou poslouchat. Je to samozřejmě nesmírně složitý, ale z pohledu lidstva, jako už to není tak složitý, už to umí XY národů, Evropani teda bohužel ne, my jsme nikdy nepřistáli měkce na povrchu Marsu. Jednou jsme tomu byli blízko, ale pak se špatně rozložili solární panely nejspíš, takže stále to bylo vlastně jako neúspěch. Ale k čemu se chci dostat, my umíme dostávat materiál ze Země na povrch Marsu. Jo? Ale co neumíme, je tam dostat člověka.
To jsou jako dvě rozdílné věci, protože vám ta komplexita toho systému narůstá neuvěřitelným způsobem. Já když pošlu na povrch Marsu robota, tak mi asi nebudete po mně chtít jako daňový poplatníci, abych ho přivez zpátky, jo? Protože by to stálo raketu peněz úplně zbytečně. Když já pošlu astronauta nebo astronautku na povrch Marsu, asi budete chtít, abych ji přivez zpátky. To jo? Se možná ale mýlíte s tím robotem, protože se tím, kam se teď posunujeme v tom světě, tak brzo budou práva i robotů, že? Budou, ale otázka samozřejmě, jestli budou vybaveni tou inteligencí, protože samozřejmě jako robot jako takový je toustovač. Jo? Záleží to, jestli on bude mít někdy jako tu inteligenci. A pak, když ho furt budete řídit povely ze země a nedáte mu nikdy sofistikovanou technologii jakoby v podobě nějaké umělé inteligence, tak ty práva nedostane. A je extrémně velká šance, že ve střední budoucnosti nebudou lítat umělej stroje vybavený nějakou sofistikovanou inteligencí na povrch Marsu. A proč? Protože procesory, které používáme na povrchu Marsu, jsou extrémně starý. Váš dnešní telefon, který tady máme všichni v kapse, je mnohem, a teď nevím, jak dlouho musím říkat, mnohem lepší, než to, co je na povrchu Marsu. Protože radiace. Že moderní čipy špatně snášejí radiaci a na Marsu jsou obrovské dávky radiace, protože nemáte silnou atmosféru, nemáte magnetické pole, takže tam operujete na procesorech, které jsou... Na moje generace na ně hrála počítačové hry, když mi bylo 15, což je 20 let zpátky. Pardon, 25. Když se posunem od technologie toho těla se tam dostat k palivu, co vlastně musí, já předpokládám, že tím, jak se mění v atmosféře prostě jiná atmosféra, když, teď půjdám možná blbý slovo, když jako vzlítáme, když se přibližujeme, když jsme vlastně jakoby tam, co musí splňovat palivo? Jo, hele, tohle to už rozumím, tohle to řešíte u letadel, který si berou, že jo, část svého paliva, respektive on to ani palivo, je to okysličovadlo. Zase ještě dodám, nejsem inženýr, jestli budu říkat nějaký nesmysl, tak se předem omlouvám. Ale tohle to vyřešíte, protože na té raketě si nesete právě to palivo i to okysličovadlo a je vám jedno, jaký jsou atmosférické podmínky. Hmm. Je to stejně ten důvod, proč pak můžete používat nějaká paliva, že jo, ve stavu vákua, prostě nesete si všechno sebou. Jaký druh paliva vzít s sebou, tak tadyhle je inspirativní se právě koukat na to, co dělalo, že jo, SpaceX, když vyráběli svůj motor Raptor, protože oni chtěli spalovat metan, respektive ho spalujou. A proč? Protože to je vlastně látka, kterou jsou oni schopní vyrobit na povrchu Marsu z místní atmosféry. Takže vy nemusíte vést všechno palivo na cestu tam a zpátky, ale Zimmermani, nezapomeňte to vynásobit dvěma, ale můžete vlastně přistát na povrchu Marsu, dostanete tam přístroj, který bude z atmosféry vyrábět palivo. Dostanete tam nějakou nádrž, natlakujete ji prostě palivem a to palivo tam na vás bude čekat, až přiletíte, pak natankujete raketu a poletíte zpátky. Takže metan je vlastně dneska jakoby palivem budoucnosti, ale samozřejmě musíte myslet na to, že tohleto palivo se hodí jakoby k vynášení toho nákladu na oběžnou dráhu toho tělesa, ale pak potřebujete stále ještě něco, co vás vezme mezi těma planetama. Což zase, ale tady by si to chtělo pozvat nějakého jiného hosta nebo hostku, který se věnují těmhletím aspektům. Já vlastně jako úplně neholduju tomu, že bych jel do technických aspektů, jak přesně bude fungovat raketa, která poletí mezi bodem A a bodem B. Mě zajímá, až když tam přistanou a dovezou tam ty stroje nebo ty vědecké zařízení, kterými poskytnou data. Jasně, tak měli bychom raketu, palivo by nebylo problémem a teď bychom museli řešit, koho obsadíme do té rakety. A myslím, to je jako velmi zajímavý jako sociologický téma. No, je to tak. Koho byste vybral? Povídejte. Začneme počtem. Kolik lidí vezmete? Kolik lidí bych vybral? To je velmi dobrá otázka. Určitě by to nebylo méně než 3. A to je jako úplný minimum. A to předpokládám, že by se nestalo nic špatného, což by mohlo eliminovat důležitý role těch jednotlivých členů, který by najednou mohli vypadnout, kdyby se to špatného stalo. Když budete mít 3, tak to znamená, že budete muset, když jeden umře, nebo se jeden zblázní, právě, tak máte furt málo. Právě. Jo, budete potřebovat mnohem, ta loď bude velká, 2 roky musí někdo opravovat, když se podíváte. Ideální je, fakt vygooglete si statistiky, co dělají astronauti a astronautky na ISS, kolik času věnují opravám stanice, furt vlastně opravuje se ta stanice. Jo, takže 3 je strašně málo. Jaký jiný číslo? To přesně byla první myšlenka, kam by mě vedl jako nějaká moje... Hele, já vám to udělám jednodušší, jo? Budou sudý nebo lichý? Budou lichý. Budou lichý, jo? OK, tak jak je namícháte?
pojďme třeba do sedmičky, jo, nebo jedenáctky. Správné číslo neexistuje, nikdo ho neví. Jo? Pojďme třeba si bavit o 11 lidech, jak je namícháme, když budou lichý. No. Uděláme 5 chlapů a 6 ženských, nebo uděláme jednoho chlapa a 10 ženských, nebo uděláme 11 chlapů, nebo uděláme 11 ženských. Ať už vymyslíte jakýkoliv formát, tak je buď politicky nepruchozí, nebo nebude fungovat. Vybrat 11 ženských, to vám patriarchální společnost nikdy neodpustí. Nikdy se to nestane. Mohli bychom vybrat někoho, aby sudej počet, a ten lichý počet bude někdo, kdo je fluidní. Okay. A identifikuje se polovinu času a polovinu času. Teď mi pověste, v naší společnosti, která se může zbláznit z toho, že ty nemáte, respektive si jinak to řeknu, ať to nevyzní špatně. V naší společnosti, kde je problém schválit manželství pro všechny, vy vyberete fluidní osobu, která poletí reprezentovat lidstvo na jinou planetu. To se v životě nestane v konzervativních společnostech. Nikdy se to nestane v blízké budoucnosti. To fakt se podívejte, jak jenom tady je problém tomu, aby měli prostě homosexuálové stejný práva. Jo. Je to úplně postavený na hlavu. Teď si vemte, že vyberete, budete mít dobře, pojďme se bavit třeba o těch sudých, jo? Toho jednoho si nechme jako, jako bonus. Jak uděláte ty sudí? Budou to manželský páry? Budou to svobodní lidi? Jo? Když budou manželský páry, podívejte se na rozvodovost této republice, skoro polovička, nebo já teď, pardon, tu statistiku možná si špatně, možná ještě větší, jestli jsou 2/3 dokonce. Jo, ale rozvodovost je extrémně vysoká. To znamená, že když uděláte manželský páry, tak je extrémně velká šance, že se vám to rozsype. To znamená, že ta posádka se začne psychologicky rozkládat, protože tam vzniknou nějaký nepříjemný stavy. 26 měsíců vás zavřu do takovéhle místnosti spolu s 8, 7, kolika lidmi, kteří se asi nevybrali. Tak vypošleme svobodný, jak vysvětlíme daňovým poplatníkům, že jsme udělali největší swingers party ve vesmíru. Nijak. Jo, prostě tohle to je strašná jako zajímavost, protože všichni si myslí, že vlastně cesta na Mars je technologický problém, ale je to obrovský vlastně jakoby sociopsychologický problém. Protože vy tu posádku musíte poskládat tak, aby se navzájem nepovraždili. Vy potřebujete, aby se vrátilo stejný počet, kterých pošlete tam, aby se vrátili zpátky. Zase budete veřejnosti jako vysvětlovat špatně, že se vrátí jeden nejsilnější celý od krve a řekne, že všichni se mě povraždil, protože mě štvali. Potřebujete to poskládat tak, aby se vám prostě ta posádka během doby nerozhádala, aby tam nedošlo k nějakým nepříjemným milostným trojúhelníkům, kterým samozřejmě dojde, ale musíte to umět nějak jako vyřešit. Ta představa, že lidi 26 měsíců nebudou dělat věci, co dělají jakoby 15 plus lidi, tak prostě je jako úsměvná, protože tak to nefunguje. Jo? Takže najednou se dostáváte k tomu, že jak vždycky v této zemi jsou vysmívaný měkký vědy, psychologie, tak vlastně, nebo sociologie a podobně, tak to jsou dost klíčové vědy k tomu, aby jsme se někdy dostali na Mars. A pak, když nedojde fakt jako k extrémnímu zapojení těch měkkých věd v úvozovkách do plánování mise na Mars, tak to nikdy jako nevyjde. Já s tímhle jako naprosto souhlasím. Zase jako, není to věc, o který bych někdy delší dobu přemýšlel, takže přicházím s tím, co mi jako první do hlavy. Moje řešení, co to vlastně znamená, by bylo fakt asi obrovské množství faktorů vzatý do nějakého procesu, který by všechny tyhle ty věci musel nějakým způsobem zohlednit do mechanismu. Všechny tyhle ty měkký vědy a všechno tohle to. A vycházet prostě z dat, statistika z těchto těch věcí. A nakonec by přijel něco, co možná nebude úplně jako ideální formát, ale bylo by to něco, co by bylo nejblíž tomu, co jsme v tuhle chvíli schopni jako udělat. To by bylo jako vlastně víceméně jako moje řešení, protože těch problémů, a to jsme již zmínili, já nevím, 5 000, který by jako mohly být, že jo. By byla obrovská spousta samozřejmě. Tohle to řešení už je samozřejmě vybraný, poslat roboty. No, jo? Anebo modifikovanýho člověka, že jo. No, jenomže zase, že jo, jenom já chci ještě říct, bepte to tak, že když se podíváte třeba na piloty dopravních letadel, což je skupina, která prochází pravidelně psychotestama, že jo, jsou prostě neustále kontrolovaný, a přesto občas někoho napadne vzít letadlo plný lidí a někam to napálit. Jo, to jsou prostě lidi, kde máte celou infrastrukturu této planety, abyste ty lidi kontrolovali a dal jste si pozor na to, že se vám nezblázní. A vy tady pošlete XY lidí, nemáme to číslo, který budou nějak namíchaný, který budou prostě žít budou to nejvíc izolovaný lidi v historii lidstva. Komunikace s nima bude obtížná, protože nebude fungovat dialog se zemí kvůli vzdálenosti, jak to bude narůstat, že jo. Takže se dostáváte k tomu, že fakt jako vymyslet tenhle ten aspekt, jak to udělat, tak je neuvěřitelně jako složitý. A nedá se to srovnávat s tím, co bylo na měsíci, když 12 bílých Američanů hopsalo po povrchu měsíce. Protože ty to měli 3 dny cesty.
když se něco stalo na povrchu měsíce, tak by si mohli vždycky říct tak a já letím, protože za 3 dny se prostě vrátí. Když to v případě Marsu, se něco stane, stane se to chvilku po startu, tak vy víte, že musíte užít si těch 26 měsíců a musíte udělat celou tu cestu. Pro mě v této nedokonalosti, já to zase odbočím, možná směrem hodně k měkkým vědám, takým tím jako nejměkčím. Pro mě právě i v této problémovosti je jedna z krás lidstva. Vlastně máme, jasně nabízí právě to, jak jsme nedokonalí a jak se možná, jak nikdy nebudeme žít v nějaké jako utopistické společnosti a doufejme, že ani ne v dystopický, tak si servírujeme obrovské množství zajímavých a méně zajímavých problémů, který ale vlastně vypovídá o té lidskosti, která je pro mě v podstatě jakoby nad vším. Zároveň podpořená ideálně tím, že je upevněná v nějaký jako pokoře, v nějakém soucitu a v těchto důležitých věcech. Ale právě ta nedokonalost, která by se tak jako tak projevila v těchto věcech. Já totiž si myslím, že jako můj zase edukovaný gest nějaký, že jestli se tam jednou dostaneme a bylo by vlastně krásný, tak by to mělo by vlastně navzdory tomu, že jsme lidi, a ne díky tomu, že jsme vlastně jakoby perfektní verze toho, čeho by jsme vlastně jednou mohli být. Že součást jakoby té cesty a toho, jak je těžký něčeho dosáhnout, je vlastně toho, že to dosáhne dokonalý člověk. Jo, rozumím. Otázkou je, jestli vy nejdete mnohem víc do nějaký jako vyšší metafyzický otázky. To je pravda. Ta věc, co se snažím já popsat, je to, aby čistě ta posádka přežila. Jasně. Protože vy potřebujete, aby někdo neustále tu loď opravoval, vy potřebujete, aby ji někdo stále řídil. A nemůžete si dovolit, že se ta posádka rozhádá. Nedej bože, že někoho začnou vyhazovat do okolního prostoru, protože se někdo zblázní. Jo, to je ten rozdílný aspekt. Ano, vy nechcete pak Mars osidlovat, jestli to vůbec někdy půjde, jakoby lidma, robotama. A samozřejmě chápu tuhle tu věc, jakože prostě přesně ponesete si tam to, jak lidstvo funguje a prostě kolonie na Marsu potenciálně bude podobná. Ale to, co řeším já, je to, aby vůbec fungovala ta posádka, aby se vůbec dokázala dostat tam a zpátky živá. Jo? Což nesouvisí úplně s tím, co si myslíme v hlavě, jestli máme takovýhle preference, ale je to čistě jenom ten aspekt, aby ty lidi byli schopní spolu 26 měsíců spolupracovat. A zase je strašně zajímavý se podívat, že jo, na výsledky experimentů v Biosféra 2, myslím, se jmenovala ten obrovitánský skleník, který postavili někde v Americe, tak, že jo, tam byli, já už se nepamatuju, kolik lidí tam bylo, ale oni se nám stihli rozhádat. A pak navzájem ty dvě skupiny nespolupracovaly. A to byly ve skleníku tady na zemi, kde prostě jako jste věděl, že kdykoliv můžete otevřít dveře a odejít pryč, ale jakmile budete na kosmické lodi, tak se tohle to stát nemůže. Takže i tady, když nemáte tu stresovou zátěž pramenící z toho, že jste nejdál od země, kdo kdy byl a prostě víte, že vás chrání pár milimetrů nějaký slitiny před smrtícím jako prostředím venku, tak i přesto se prostě dokázali tady pozemšťaní jako pohádat v malých skupince. Jo, já jako přesně, dobře jste řekl, jako to je jako metafyzická otázka, tak jako romantismus z mojej strany. Právě z toho důvodu jsem říkal, že v tom jako skutečným bych jako nezohledňoval to, tak jsme lidi, vezmeme tady 10 lidí, který jakýkoliv číslo, který zrovna najdeme a zvládnou to, protože to jsou lidi. V tom, kdyby skutečně člověk to řešil, tak vlastně si myslím, že aspoň v mojí hlavě neexistuje jiný řešení, než tak jako obrovsky složitý proces, který by právě zohledňoval to, aby byla největší šance, že ty lidi přežijou, dejme tomu. Jistotu nemáme asi jako úplně v ničem. To je ta, jak říkáte, ta otázka těch měkkých věd v tomhle pro mě jako je velmi fascinující, protože baví mě psychologie, baví mě filozofie, baví mě sociologie a všechny tyhle věci, ale zároveň mám rád data. A mám rád přesně ty tvrdý věci zase v tomhle, že je to uskutečnitelný nebo není, což tomu dává se nějaký jako rámec, takže jako ten sociologický efekt je v tomhle extrémně zajímavý. Když se budeme bavit o tom, jak se přesně i předtím uvedl, že vlastně člověk může jako jednou za 2 roky, nebo v tu chvíli, jestli byste to mohl jako obecenstvu vlastně obeznámit, proč je to jednou za 2 roky? Jak to vysvětlit? Vemte mladší bráchy, ségry, jako rodiče, kohokoliv, partnery, partnerky. Postavte jednoho do prostředka, abyste byli 3. Postavte jednoho do prostředka, to bude slunce, a vy 2 další budete obcházet dokola. Každý ho bude obcházet trošku jinak rychle a každý v jiný vzdálenosti. Jo? A v ten moment uvidíte, že ten, kdo chodí ke slunci blíž, tak se pohybuje, že jo, tak obíhá ho rychleji, protože musí určit uvoběhnout menší dráhu, a ten, co obchází dál, tak obchází mnohem větší dráhu. A teď si představte, když budete v momentu, kdy budete stát vy,
slunce a ten třetí, a to slunce bude mezi váma, jak poletíte na toho druhýho? No nějak tam stojí slunce, přece nemůžete proletět skrz slunce. Jo? Takže vy musíte počkat, až ten člověk dojde do té pozice, aby byl relativně blízko u vás. Jenomže vy samozřejmě nemůžete letět v momentě, kdy on je nejblíž k vám, protože vy, když pošlete k němu něco, tak on vám bude odcházet. Jo, nebo pardon, po té nejkratší spojnici. Takže vy si to musíte naplánovat tak, že vlastně ten start uděláte v době, kdy k vám teprve přichází, vy tu sondu vyšlete nebo tu raketu vyšlete vlastně do míst, kde on ještě není, ta osoba, a vy k němu postupně doletíte. Jo, takže takhle je takový jednoduchý cvičení do tělocvičny. To je, co se týče, dejme tomu, kdy se může letět, jenom za 2 roky, o tom časovém, časový ose nebo časovým kreditu, jsme se bavili, to je nějakých teda 26 měsíců, že jo? Jestli to říkám správně. Ještě bych se krátce vrátil jako s otázkou vlastně k těm lidem. Jakou roli, a jak moc důležitá podle vás je, tam hraje i to, nejenom jako kdo poletí a jestli to bude vyvážený tím etickým tím, ale třeba v jakém věku bude ten člověk? Jo, hele, ono to není vyvážení etickým, je to vyvážení tím, aby ty lidi se nepovraždili, aby prostě spolu fungovali. Jasně, jo. Ale v dnešní době si myslím, že by muselo hrát roli i tohle. Záleží, v jaká země se rozhodne vyslat a kdo zrovna bude u moci. Jo, protože úplně jednoduše dokážete prosadit spoustu divných věcí, podívejte se na spoustu jako obskurních zákonů, které v různě po světě vznikají. Ale na věku, je to samozřejmě trapný se ptát, ale vás budu typovat, že budete do 30 let. Ano. Jo, takže vy nepoletíte. Jo, z toho důvodu, že pravděpodobně nemáte ještě děti, nemusíte odpovídat, je to jakoby nedůležitá věc, ale je to podstatný z pohledu plánovačů a plánovaček lidí, pardon, který stojí za tím, koho by kdo vyslal. A ten důvod je ten, že jakmile se dostanete do vesmíru, začnete dostávat obrovské dávky radiace. A aniž bych já zase, pozvěte si někoho, kdo tomhle tomu tématu holduje a dobře tomu rozumí, ale co já si z toho odnáším, je to, že radiace vůbec není dobrá pro naše reprodukční orgány. Ať jste chlap nebo ženská, je to jedno, oba trpí obrovským způsobem. V ten moment mladý člověk téměř určitě nepoletí, protože by za prvý si snížil významně šanci na to, že počne pak další zdravou generaci. A druhá věc je ta, že velké dávky radiace významně zkrátí vaší statistickou dobu dožití. Já teď nevím o kolik, ale klasicky třeba ve vašem věku vy teď budete mít šanci, že se dožijete třeba 80. Když si vystřihnete cestu na Mars, a teď si to číslo vymyslím, protože nevím, ten údaj musíte googlit, tak budete mít statistickou šanci, že se dožijete 50. Což jako sebrat vám 30 let života není úplně jako asi úplně košer. Takže vám to každý zařízne. Mně bude 40, to já taky nepoletím. Jo? Protože jsem opět příliš malý. Dneska, když se vlastně plánuje na to, kdo by mohl udělat nejstabilnější posádku, jak se ukazuje, jsou to většinou 50+. Jo? Je to z toho důvodu, že ty lidi mají něco zažitýho, jsou většinou vyklidnění, nemají tendenci si navzájem zpravidla židlí rozbíjet hlavy před hospodou, jo, protože už něco odžili. Mají zpravidla už velký děti, mají zpravidla stabilní manželství, ve kterých dlouhodobě vydrží. Takže se daňovým poplatníkům lépe vysvětluje, proč tam letí tenhle ten člověk, protože má na zemi partnera, partnerku, se kterým je v dlouhodobém harmonickém vztahu samozřejmě. Jo, takže většinou se předpokládá, že pošlete někoho takhle staršího. A samozřejmě pak taky, když pošlete někoho, kde je 50-tník a víte, že má šanci na dožití 80 let, a vy mu snížíte prostě zase po nějaký procenta, takže mu snížíte třeba na 75 let. To není takový dramatický pokles, jako u 20-tníka. Mm-hmm. No, takže víceméně ideální věk může být třeba kolem těch 50 let. Jo, ale samozřejmě, když si vezmete, že poletíme za jednu generaci, tak ideální věk je váš, protože až jo, poletíme, tak, jo, samozřejmě vy budete přesně v tom věku. A kdybychom chtěli letět zítra, jakože nemáme tu technologii na to po ruce, tak prostě počítejte s tím, že poletí jako starší posádka než mladší. Kdybyste by byl před volbou, jestli byste mohl letět? Rozhodně ne. Já si dneska. Já na to koukám teda stejně. Vůbec ne. Berte to tak, že vy, když chcete letět na Mars, tak fakt prostě se odříznete 26 měsíců od veškerých sociálních vazeb. Něco jiného, kdybyste mi dal nabídku, jestli chci letět na měsíc, to by, nad tím bych uvažoval, strašně bych se bál samozřejmě, protože jako sednout si do obrovský hořící bestie pod vašima nohama nemusí být úplně krásný pocit.
Ale cesta na měsíc je prostě na týden. Jo. To je něco, co si dokážu představit, že prostě zvládnete, ale 26 měsíců jako služební cesty, nebo ať to nazvete jakkoliv, tak je strašně dlouho. To vám vyrostou děti, vaši kamarádi se úplně změní, veškeré vaše sociální vazby, které jste měl, tak prostě ochladnou. A nevýhoda prostě je to, že vy, když budete na povrchu Marsu nebo po té cestě, tak si moc nepopovídáte s nikým, protože jediné, co bude fungovat, je, že vlastně vám někdo může natočit video, vy se na to podíváte, natočíte video a pošlete ho zpátky. Ale nebudete mít ten dialog, nebudete mít prostě tu interakci, na který je lidský mozek založený. Tam asi předpokládám, že víceméně jak jako po startu nebo rychle, ta komunikace probíhá v řádu, dejme tomu, jako sekund normální. Jo. Ale čím ten člověk se jako vzdaluje, tak předpokládám, že i tam je rozdíl, vlastně jak rychle se k lidem dostane třeba ta informace. Myslím teď komunikace mezi lidmi, kteří byli na té raketě, a lidma, který jako přímo s nima komunikují, nemyslím s jejich rodinou. Je tam nějaký rozdíl časový v tomhle? No, je tam samozřejmě, funguje to tak, že vy prostě se bavíte za pomoci nějakých vln, který letí nějakou rychlostí. A čím vy jste dál, tím déle trvá, než tam ta vlna prostě jako doletí. A já teď zase přemýšlím, kolik je, tohle je něco, co bych samozřejmě měl vidět, kolik je ta maximální prodleva, jestli to je půl hodiny nebo 40 minut. Ale je to jedno, jakmile se dostanete na prodlevu víc jak prostě 10-15 sekund, tak v ten moment už ten rozhovor v podstatě nejde prostě dělat. Jo? Vemte si, když v době covidu, když jsme se bavili přes Zoomy a přes všechny tyhle ty aplikace, začalo to trošku zamrzat, jak otravný to bylo. A to byly prodlevy třeba vteřinový. A teď jako teď budete v situaci, že budete mít prodlevu, která jako bude minutová a v tom nejzaším bude mít třeba jako přes 10-20 minut. Když se bavíme o... Pardon. Když se bavíme, myslím, že jsem vás někde slyšel mluvit i vlastně o tom, jestli ten člověk, který by tam letěl, byl skutečně jako člověk, jak ho vnímáme dneska, nebo nějaký způsobem jako modifikovaný, že jo. Je ten, když se podíváme přesně na ty problémy, tak bavili jsme se o té radiace, o těchto z těch věcech. Teď nevím, jestli se na to zeptám správně, ale jakým způsobem, co na člověku by muselo být modifikovanýho, pokud se nebavíme už rovno jako o robotech, aby to přispělo k tomu, aby k té cestě na Mars byl jako líp vybavený? Jo, rozumím, nejsem správná osoba za odpověď této otázky. Já nevím, jak udělat člověka odolnějšího vůči radiaci, ale samozřejmě jako na první dobrou si dokážu představit, že vymyslíte nějaký způsob, který bude třeba mnohem rychleji opravovat vaše buňky, vaší DNA. Ale zase potřebujete potřebovat někoho, kdo se věnuje. Já musím říct, i z tohohle důvodu, kolikrát se ptám, ne, že bych si říkal, že bych chtěl slyšet všechny ty řešení a tohle. Ale spíš mě zajímá i otázky, které třeba vyvstávají vám a normální člověk by vlastně jako přešel, to nějak uděláme. Když to člověk, který minimálně má do toho, tak se třeba tak už mu může vystat 10 zajímavých otázek, které pak člověka přivedou k přemýšlení o těch dalších věcech. To je jako já, když vlastně si říkám, co na člověku by, co by bylo to, s čím by se potřeboval něco udělat, kromě té radiace, tak mi to moc jako nevyvstává, ale ne z důvodu, bych si myslel, že takového není, ale že to je téma, který je tak vzdálený, ani mi nepříbuzný, je vlastně nevím. Jo, rozumím. Berte to tak, že udělat geneticky modifikovaného člověka je podle mě to jako nejvíc extrémní řešení, který vás může napadnout. To souhlasím. Za prvý je to extrémně neetický, za druhý to pravděpodobně neprojde, za třetí je otázka, kolik byste potřeboval udělat zásahů, abyste udělal zdravýho jedince, pak musíte počkat, než vyroste. Jo? Jako zatím spousta věcí mnohem snaží je postavit fakt velkou loď a tu obložit obrovským množstvím vody nebo nějakého jiného materiálu, který bude zastavovat dopadající kosmické záření. A pak, když přistanete na povrchu Marsu, tak to řešení je to, že budete bydlet v podzemí. Je to snažší, než jako přemýšlet nad složitýma genetickýma modifikacema. Samozřejmě třeba se to někdy stane, protože když se podíváte, tak jakmile se vymyslela nějaká technologie, tak dřív nebo později lidstvo nebo konkrétní jedinci použili ke všem možným i nemožným způsobům. Takže že geneticky modifikovaní lidi už nám běhají po planetě úspěšně. Vzpomeňme si na ty dvě děti v Číně, který jeden ten doktor modifikoval, by nikdy nemohli dostat virus HIV. Takže vždycky se to jako stane, ale je to fakt jako extrémní řešení, který vlastně jako pakliže nechcete se bavit o fakt jako absolutním science fiction, tak podle mě to vůbec nemá smysl momentálně uvažovat, protože to je jako věc na dlouhý lokte. Jasně. Představme si situaci, kdy teda máme loď, máme palivo, nějakým způsobem se nám podařilo složit posádku, která je to nejlíp, co se nám mohlo podařit. Konzultovali jsme to se všema měkkýma vědama, všichni protestovali, pro někoho to nebylo ideální, ale byl to nějaký ten průsečík toho a
posádka teda letí, přilítáme k Marsu. Jak je to s gravitací? Gravitace na Marsu přibližně 1/3, takže člověk by se tam cítil lehčí, ale samozřejmě myslete na to, že po té cestě, kdy strávíte něco mezi 3 až 6 měsíci ve stavu bez tíže, pak když jsme se nabavíme o tom, že někdo vymyslel loď, která se točí a tím dělá odstředivou silou, dělá vlastně, že jo, nebo simuluje gravitaci, tak, což je mimochodem technologie, kterou jsme zase nikdy jako nevyzkoušeli, když je ve všech science fiction filmech a knížkách, tak se dostanete k tomu, že ten člověk, který přistane na povrchu Marsu, tak bude mít problém, protože je v gravitaci a nebude mít fyzičku na to, aby cokoliv dělal. Jo, bude mu prostě trvat nějakou dobu, než se projde tím ozdravným procesem a to tělo se asi jako zvykne. Takže ta představa, že přiletíte na Mars, vyběhnete, zapíchnete vlajku a hotovo, není úplně jako správná. Jo. Jasně, co se týče, dejme tomu nějaký, myslím, že jste na to trošičku narazil v té předešlé odpovědi, člověk tam bude nějaký svém fungovat spíš jako v podzemí. Tak jak je to s obyvatelností Marsu, když hodně o tom jako nějaký jsem zatím spekulujem? Obyvatelnost pro člověka, organismy, to musíte víc specifikovat. Bavme se o člověku, protože myslím, je ta naše idea, že jako jednou tam uděláme nějakou kolonii, což jako je možný, ale zase vidíme, možná se představím, že jako vystoupíme z toho letadla a ten svět tam vypadá stejně jako tady, jak kdyby jsme vyšli tady na Andělu. Jo, rozhodně ne. Když vyjdete tady na Andělu, tak kolem vás budou všude baráky, který někdo postavil a ten někdo je postavil za několik set let. I když tady chápu, že jsme v docela nový čtvrtě, ale pravděpodobně pod náma je kanalizace možná z 19. století, takže jako reálně tady stavíte na úspěších našich předků a předkyň. Za další, aby tady postavil někdo vedle nás obrovský barák ze sklobetonu, tak použil pravděpodobně zdroje celé téhle planety a použil veškerou dostupnou infrastrukturu, kterou někdo buduje několik set let. Budeme se bavit třeba od průmyslové revoluce, ale samozřejmě ta taky navazuje na něco jiného. Takže když přesnete na povrchu Marsu, tam nic nebude. A to nic znamená, že tam budete v krajině, která se bude podobat buď třeba místům na Islandu, kde jsou nějaký čerstvý lávový proudy, anebo si třeba můžete představit nějaký, řekněme třeba pouštní oblasti, kde jsou buď kamenný nebo písčitý. Rozdíl mezi pouští na Zemi a na Marsu je v tom, že na Marsu okolo vás se taky nachází vzduch, akorát ten vzduch je úplně jiný, než na který jste zvyklí, protože vzduch je obecně slovo prostě pro směs plynů v atmosféře. Na Zemi to, že tady my můžeme pobíhat a dýchat, je způsobený tím, že tady máte 21% kyslíku, na Marsu nic takového nenajdete. Jo, atmosférický tlak na povrchu Marsu je přibližně 6,5 milibarů, s tím, že když půjdete na vrcholek nejvyšší hory, tak je tam v podstatě vákuum, když slezete trochu níž, tak budete mít nějaké 14 milibarů, na Zemi máte 1000 milibarů. Jo, neboli jeden bar nebo jednu atmosféru. To, proč já to říkám? Protože na Marsu, kdybyste náhodou neměli na sobě ochranný oblek, tak vám začne se vařit třeba voda v očích, ve spojivkách a začnou vám vysychat spojivky. Stejně tak vám to začne dělat pravděpodobně cucfleky všude na obnažený kůži. Další věc, na povrchu Marsu průměrná teplota -80 stupňů Celsia, může plesnout někam k -150 stupňům Celsia, což je něco, co se dá vyřešit poměrně jednoduše, prostě se oblečete, ale budete muset mít nějaký skafandr, který vás bude zásobovat kyslíkem. Další nepříjemná věc je samozřejmě obrovské dávky radiace, protože nad váma není několik desítek kilometrů husté atmosféry, která by vás předtím chránila, takže musíte pod zem. Další obrovský problém je to, že všude na povrchu Marsu máte chloristany, což jsou takový nepříjemný soli, které jsou pro člověka toxický. Existují životní formy, které dokážou pozřít a udělat z nich něco jiného, takže ne všem škodí, ale valný většině života to škodí. Nemáte tam kapalnou vodu nikde na povrchu, což je předpoklad jakýhokoliv života, takže jako fakt Mars je extrémně nehostinný prostředí pro člověka. Nutný dodat je to, že když se podíváte po sluneční soustavě jinde, tak Mars je to nejlepší, co nám sluneční soustava nabízí hnedka po Zemi, ale jak jsem říkal na začátku, Mars bude vždycky nejhorší nebo mnohem horším, než to, co my tady dokážeme udělat se Zemí. Mm-hmm. Je pravda, že taková jako hezká myšlenka k tomu, kterou jste říkal, je vlastně, i kdyby se tady stalo cokoliv na naší Zemi, to, co si představím jako konec světa, jak jste správně řekl, tak spíš byla nějaká jako radikální změna v tom, jak tady dosud žijem, je pořád daleko jednodušší věc na vyřešení, než to, kdyby jsme se
když kdybychom se přesunuli vlastně na Mars a řešili všechno tak jako od píky. Tak, no. Samozřejmě, že pak, když se budete bavit o kolonizaci Marsu, tak máte dvě možnosti. Buď předpokládáte, že uděláte terraformaci té planety, že to celý změníte, což je proces, který vůbec nedokážu představit, jak dlouho by zabral. To, že jsme schopni planetu terraformovat, to si tady zkoušíme každý den, když zapotočíte klíčkama v autě a vysíláte do atmosféry skleníkové plyny, tak pomáháte vlastně přeměňovat globálně klima na této planetě. A jako lidstvo vidíme dneska následky toho, že se nám to daří, že tuhle technologii v uvozovkách jako zvládáme. Samozřejmě v případě Marsu byste ji musel naškálovat a cíleně udělat jako mnohem efektivnější, a pak byste musel ale počítat s tím, že stále byste o tu atmosféru časem přišel, protože nemá Mars magnetický pole. Druhou možností, jak to můžete řešit, je to, že si řeknete dobře, tak se zakopeme pod zem a můžete žít v obrovitánských prostorách, které můžou mít třeba desítky kilometrů, vy natlakujete vzduchem, uděláte umělý osvětlení a budete žít v takovémhle jako obrovitánském městě. Jo, je to něco, jako kdybyste žil třeba v Praze a nikdy jste neopustil Prahu, tak vlastně pro spoustu lidí je to jako v pohodě. Jasně, kdyby nad tím byla nějaká velká kukule, taková jako... Přesně tak, to bude chránit. No. A přes kterou člověk vlastně si ani jako v určitý moment nebude uvědomovat, že něčem takovým jako žije, protože to může být velmi... Taková vlastně, jestli jste Truman Show, tak to je přesně ta představa, jak to jsem udělat. To jsem nevěděl, ale vemu si to jako doporučení. Když se bavíme o vesmíru, jste stejně nebo minimálně podobně fascinovaný ohledně oceánu třeba? Jako na tady na Zemi našeho? Tolik ne. Oceán je jako zajímavý, protože samozřejmě, že jo, my víme dneska víc o povrchu Marsu, než víme o tom, jak vypadá oceánský dno na Zemi. Což je samozřejmě daný tím, že Mars nemá hustou atmosféru, že nemá mračna, můžete se snadno podívat, jak vypadá celý jeho povrch. Ale u oceánu mě to zas tolik mě to nebaví. Kdyby asi mě to bavilo, jak bych dělal oceanografii, že jo, nebo něco nějaký podobný aspekt. Ale co mě fascinuje, tak nejsou oceány tady na Zemi, ale fascinují mě oceány na jiných tělesech ve sluneční soustavě, protože třeba na Evropě, na Enceládu, na Titánu máte obrovitánský podpovrchový oceány kapalné vody a právě se předpokládá, jestli někde v nich by náhodou nemohly existovat podmínky vhodné pro život, protože třeba na Enceládu máte oceán, který je očividně v kontaktu s horninovým podložím. V tom horninovém podloží je dostatečný teplo, takže tam proudí horká voda, která sebou unáší minerální látky. A jestli jste někdy slyšel o černých nebo bílých kuřácích na oceánských dnech, což jsou místa, kde fungují jako oázy života, máte tam obrovitánské množství živočišných a bakteriálních druhů. Přemýšlím, jestli jsou bakterie, bo asi taky živočichové. Já jsem strašný biolog. Ale k čemu se chci dostat, tak tohle jsou prostě druhy, který, i kdybyste vypnul slunce, nevím, jak byste to udělal, a kdybyste to udělal, tak jim je to jedno a přežijou všechno. Kdybyste zamrazil celý povrch země, tak přežijou. Tohle jsou vlastně oázy života, který vůbec nepotřebují nic, co k nám padá z kosmického prostoru, protože všechnu energii pro svůj život získávají z vnitřku vlastně země. A podobní útvary můžou existovat na těch jiných tělesech a to mi přijde fascinující. To je velmi zajímavý, jako pro představu, jestli tato otázka se dá nějak kvantifikovat, tyhle vlastně oceány, o kterých mluvíte, v porovnání s oceánama, který máme tady třeba s největším, jak je to z jejich velikostí? No jsou větší, protože že jo, vy máte třeba vrstvu, já teď zase bych potřeboval Google, abych se podíval na ty čísla, ale to jsou oceány, které třeba obkružují těleso, který má, zrovna Enceladus je ta koule, která má 300x300 km, ale Europa, ty bláho, kolik má, 1500 km v průměru, možná 2000, já teď, sorry, číslo si úplně tady se snažím vylovit, ale berte to tak, že ta vrstva má desítky, možná třeba stovku kilometrů. Takže to množství vody bude naprosto enormní a je to jako oceán, který... Vlastně představovat si pozemský oceán je strašně malý. Jo? Představte si jako náš oceán, který byl kolem celé planety a měl hloubku prostě jako třeba 10 kilometrů, 15. To je fascinující. Je v oblasti jako geologie, biologie v těchto věcí nějaká věc, která v tuhle chvíli víme prostě třeba vesmíru, je zkoumaná. A vy jste skutečně, že třeba říkáte, tohle jsem fakt zvědavej, na co v tom přijdem? To bylo úplně všechno, proto dělám geovědy. Yes. Ale jo, máte jako spoustu věcí, že jo. Já když se budu držet toho, čemu se já věnuju, tak bude naprosto fascinující se dozvědět, až nám jednou se podaří vrátit vzorky z povrchu Marsu, co tam teď sbírá vozítko Perseverance, tak bude naprosto fascinující vědět, co v nich je, protože že on v pozemských laboratořích to rozlouskáte. Bude naprosto fascinující sledovat počin Dragonfly, která bude lítat v atmosféře Titanu, což je měsíc Saturnu, a bude fotografovat
fotografovat krajinu, která bude vypadat téměř jako pozemská, budou tam potoky, budou tam zaoblený balvany, budou tam jezera, budou tam moře, akorát jsou tvořeny z kapalných uhlovodíků, to je to, na co vám jezdí auto. Je úplně fascinující se těšit na to, co teď bude dělat Evropa, bude vyrábět misi Envision, která poletí k Venuši a bude za pomoci vlastně ať penetračního radaru nebo radaru, který je jenom schopný se podívat skrz mračna, tak bude mapovat povrch a pod povrch Venuše uvidíme v obrovské množství sopek. Dozvíme se konečně, jestli jsou sopky aktivní. Já bych řekl, že jakákoliv z těchto vesmírných sond, která se připravuje, tak prostě slibuje přinést naprosto fascinující objevy, který jako významně převrátí vždycky ten aspekt toho výzkumu. Mm-hmm. Nechci říct úplně na hlavu, bo ona často dost jako jenom pomůže to prostě posunout mnohem dál, ale bude to jako fascinující. Vyplatí se to sledovat. Se moc líbí, jak jste říkal, když jsme se bavili o tom jako konci světa versus jako změně toho světa, tak jsem si říkal, my vždycky geologové se jako křižujeme, protože když jsme s kýmkoliv se bavím, tak každá tato skupina, ať jsou to geologové, sociologové, psychologové, tak jsou věci, u kterých přesně ten člověk zareaguje. Tohle, když slyšíme jako odborníci, tak se u toho velmi ošíváme. Jestli se dá takhle zeptat, jestli vás něco napadne, co jsou další takovýhle jako obecný, jako na první dobrou věci, kdy jako vyloženě jako startujete, co rezonují třeba ve společnosti a vy jako vlastně geolog si říkáte, tohle se mě dotýká. Jo, hele, já se specializuji v vulkanologii, teda zkoumám sopky hlavně po sluneční soustavě a na Zemi ne, moc ne, ale naprosto mě fascinuje, jak furt lidi na sociálních sítích naskakují na tu tezi, že když bouchne sopka v horní dolní, že se lidstvo nemusí o nic snažit na poli redukce skleníkových plynů, protože ta sopka vychrla mnohem víc skleníkových plynů, než udělá lidstvo za celou svoji historii. To je naprosto nesmysl. Když se podíváte dneska, že celou Zemi vám sledují satelity, měříte u sopek, měříte kde co. A ty čísla mluví poměrně jasně. Dneska člověk vysílá za rok 60krát víc skleníkových plynů do atmosféry. Teď nevím, jestli to 40krát nebo 60krát, ty bláho. Je, kdybych já si tak pamatoval čísla. Myslím, že to je 60. A sorry, hele, 40 nebo 60, jedno z těch dvou čísel. Ale ta pointa je ta, že prostě my jsme absolutně převálcovali sopky někdy od roku 1860, jestli si dobře pamatuju ten graf, tak od té doby vypouštíme my víc plynů, než vypouští sopky. Takže se vymlouvat na to, že se nám klima na tyhle tý planetě mění kvůli sopečné činnosti, tak úplně jako nezakládá se na pravdě. Ale vždycky to tak je, vždycky vám bouchne někde sopka a vidíte prostě příspěvek, který má 100 000 dosahy a je to absolutní nesmysl. Jasně, takový jako jeden, bavili jsme se o SpaceX. Vlastně mě zajímalo váš názor jako člověka, který na to dovede koukat jako z mnoha úhlu pohledu. Jaký máte vlastně názor na osobu Elona Muska? Hele, já s ním na pivo nechodím, tak těžko se mi to komentuje. Jo? Je to asi nebo takhle, myslíte si jako geolog, že je net benefit nebo jako net negativ pro naši populaci? No ani jedno není pravda. Já teď nebudu se bavit o Elonu Muskovi, že podle mě byste měl hodnotit člověka, který ho znáte, to, že si o něm přečteme jeden životopis a párkrát si o něm přečtete něco jako v novinách, kde to máte zprostředkování, tak nás nedělá jako podle mě experty a expertky na to, aby jsme měli komentovat jako jeho život. Jsem spíš řekl osobnost než jako člověka, protože já si myslím, že tyhle věci ale nejdou jako, úplně ruku v ruce. Jo, já se chci dostat, jako, když se podíváte třeba na SpaceX, že jo, tak jim se prostě daří dramatickým způsobem otevírat vesmír pro lidstvo a umožňuje srážet ve velkém náklady na vynášení vlastně toho, co tam chcete dostat. Jo? Takže to bude, dneska si můžete vyslat do vesmíru satelit víceméně kdokoliv, jo? Kdo si dá nějakou práci s nějakou sbírkou na Dunyu. Co je ten negativní aspekt je to, když se podíváte, kolik raket nám do vesmíru lítá, tak oni vynáší, zase málo kdo nad tím přemýšlí, ale je to vlastně obrovitánsky neznámý problém. Vy dostáváte malinkatý částečky spalin do vysokých částí atmosféry, kde oni dramatickým způsobem pomáhají tu atmosféru zahřívat, takže máte možná zaděláno na kvalitní ekologický problém. A tím nemyslím to, co dělá SpaceX, ale to, že lidstvo stále víc a víc lítá do vesmíru. Jo, jedno, kdo to dělá, ať to není navázané na jednu společnost. Takže vždycky máte to, že každou technologii, kterou člověk vymyslí, tak má vždycky nějaký jako negativní dopady, mm-hmm. který za sebou jako táhnou. A jako, že jo, když se podíváte třeba na Teslu, na jeho další společnost, tak u Tesly zase
že ten benefit, který máte, teda ještě pardon, já si myslím, že lidi špatně úplně považují Teslu za automobilku. Tesla je výrobce, respektive vlastně je to energetická společnost, která se snaží převrátit energetiku na hlavu, protože oni vyrábí auta proto, aby inovovali baterie. Od začátku to ta firma tak říká. Takže tam máte společnost, která prostě jako významně má potenciál, nebo už ona už to dokázalo, že docela významně prostě jako posunula to, jak lidi nahlíží na energetiku, protože prostě bateriový úložiště vám dramatickým způsobem mají potenciál zase jako nějakým způsobem narušit ten status quo, co tady byl. Ale zase je to aspekt, který mu jako můžu ho komentovat jako, jako like, ale já nejsem energetik, měl by se tady mít někoho, kdo vám bude sypat prostě jako názory na energetiku a to, ne, na energetiku a co to udělá. A ideálně byste měli mít ty experty nebo expertky dva v tom té jedné místnosti, protože mi přijde, že když já koukám na nějaký takový nebo poslouchám nebo čtu nějaký rozhovory, tak zpravidla máte jedno, který vidí spíš ten předchozí svět a máte druhý, který vidí ten budoucí svět. A teď nemyslím, že se ten svět nutně tak stane, jasně, ale každý má jako představu trošku jinou a je vlastně podle mě jako mnohem užitečnější, když se ty lidi názorově střetnou, než když jako jeden razí tu svoji jako linii. Jasně, já občas i ty, říkám, já mám velmi rád lidi, který je zase takový můj, bychom šli trošku do metafyziky, jeden jako hezký citát je, následovat ty, kteří hledají pravdu a odvracet se od těch, kteří už ji našli. Takže kdybych to měl převíst do toho, proč se na tyhle věci ptám, tak já mám velmi rád lidi, kteří umí pokládat dobré otázky. Možná nemají všechny odpovědi i z toho důvodu, myslím, že jsme zašli do určitých třeba témat, jak přesně říkáte. Bylo by na to lepší mít někoho jako konkrétního člověka, který by možná dal ty odpovědi. Ale možná člověk, který by mi dal odpovědi, by mi nedal ty správné otázky. Takže i z toho důvodu možná se ptám na některé věci, protože si myslím, že vznášíte velmi dobré otázky nad tím. Děkuju. To s váma souhlasím, že samozřejmě super se ptát, akorát vždycky myslete na to, že člověk, co hledá pravdu, teď když já to trochu přeženu, tak oni často, ty lidi mají tendenci vlastně z dílčích dat věštit budoucnost. A to je jako docela dost nebezpečný, protože když se podíváte, jak často se někdo plete, tak je to jako až zarážející. Jo? Klasicky teďkom nedávno běžel sociálníma sítěma krásná upomínka na to, co nám tvrdili naši politici 15-20 let zpátky, že nebudeme dneska svítit. A já mám pocit, že tady bez problémů svítíte a nahráváme prostě na počítač. Protože prostě ten svět se úplně dramaticky proměnil. Samozřejmě oni, když si dělali svoji predikci, kterou strašili jasně celou společnost a teď vám říkali, proč musíme postavit tuhle elektrárnu, proč se musí pokračovat v tomhle a tomhle, tak vůbec si jako nezvážili to, že se svět promění. Mm-hmm. Ale samozřejmě zase na druhou stranu chápu, že těžko plánujete s tím, že řeknete, nemusím se o nic starat, vyřeší to mým starší já za 20 let. Je jasně. Akorát je prostě nebezpečný jako naskočit na to, že já jako klasicky si dovolím teďkom na základě toho, že něco vím, tak budu predikovat, co se stane a absolutní pravda. Jo? Toto je podle mě jako docela jako nebezpečná věc, která tady v českých končinách, ona teda je vlastně i víc po světě, jako docela zakořeněná. Podle mě lidi by si na to měli dávat pozor a měli by prostě předpokládat to, že ten svět se změní a ta predikce nebude úplně nedopadne tak, jak si někdo vysnil. Určitě s tím, jako tohle bych mohl podepsat, s tím naprosto souhlasím, zároveň člověk si musí dát pozor na to, jestli cesta za nějakou pravdu, jestli ta pravda není jenom nějaká monetizovaná prostě věc, která dejme tomu má tu myšlenku, to, že se honíme jako za pravdu, ale vlastně honíme se za nějakým jako ideologickým cílem určitý frakce lidí. To bychom zase šli hodně jako do metafyzických jako otázek lidstva a odbočili bychom od tohohle. Já mám vždycky na... Nebo... Já vám do toho chtěl skočit, jestli ještě můžu. Můžete, sorry. Úplně já jsem chtěl ještě říct, jen totiž na tomhle tom, co jsem teď říkal, je fascinující to, že když se podíváte na klimatologické modely, tak tam tohle neplatí, co jsem řekl. Tam v 70. letech předpověděli to, co se teď děje. Tak možná by měli... to zrovna vyšlo, no. Možná by měli letět na Mars jenom klimatologové, protože jsou mají nejlepší predikce. Ty spíš budou mít spoustu práce tady. Pardon, je to vaše. To je pravda. Já mám na závěr takový dvě věci, protože nám uplynula nám zhruba hodinka, respektuji váš čas. Jednak v rámci tohohle podcastu vždycky předchozí host nebo jeden z předchozích hostů vybere knížku, tak tuhle tu vybral Igor Lukeš, vlastně český profesor z Bostonské univerzity, který tady byl na pár dní. Děkuju. Stal jsem Život Napoleona. To je knížka teda pro vás a
Když tak uděláme reklamu knize, tak to se budu těšit. A vás poprosím o to, abyste vybral knížku pro příští hosta. Budete mít hosta, asi jo, asi který bude zvládat angličtinu bez problémů. Protože úplně skvělá knížka je City on Mars, která vlastně pojednává o tom, co všechno musíte překonat, když budete chtít postavit kolonii na povrchu Marsu. Co vlastně to slovo kolonie znamená a hlavně se věnuje i těm aspektům práva, protože ono postavit něco ve vesmíru je právně neuvěřitelně složitý, problematický, neexistuje precedens a ty dohody, které máme, to vlastně víceméně moc dobře neumožňují. Takže to bych doporučil. A kdybych mohl doporučit v češtině, tak bych samozřejmě doporučil svoji knížku Geostorky, která se snaží vysvětlit to, jak fungují různý přírodní procesy na Zemi. Tak teď nevím, kterou z těch vám udělám reklamu, ale myslím si, že City on Mars bude asi pro dalšího hosta nebo hostku zajímavější. Tak City on Mars bude pro hosta, pro všechny, který poslouchají a určitě se jim líbilo problematika Marsu a veškerý jako geologie pro ně zajímavá, tak ty si možná právě půjdou a koupej si třeba vaši knížku a tím pádem budou šťastní jako úplně, tím pádem budou šťastní úplně všichni. Věnujete se fascinujícím věcem a věnujete se jim zvláštní, což je jedna z věcí, kterou mám na lidech rád, když o těch věcech mluví, tak je v tom vidět osobní zaujetí pro to, co dělají. A to, kam jsem fascinovaný sledovat lidi, kteří mají vášeň pro něco, čemu já třeba úplně nerozumím a nabízejí mi takové jako prostě na to pohled, kdy jsem tomu jako blíž a je to jedna z věcí, které mám na světě úplně nejradši. To je vám, děkuju za váš čas a děkuju vám za dnešní rozhovor. Já děkuju za pozvání a držím palce, ať se vám s podcastama nebo s natáčením daří a máte hodně sledujících. Díky moc, mějte se. Shledanou.